Čau, vítám vás u dalšího videa. Dneska si tady zase vytuníme nový auto, který přidali. Oni vlastně nic nepřidali, jako každý čtvrtek. Jo, tak si aspoň vytuníme tady tuto japonskou srajdu, která je v této hře úplně zbytečně a vlastně ani nevím, proč jsem si ji koupil. Jo, už vlastně vím, protože abych měl všechny auta s updateu samozřejmě, abych si ji vůbec nekupoval. No, řeknu vám to úplně upřímně. Zavolal jsem si ji od mechanika, stála. Já jsem tam chtěl ukázat prstem, protože si uvědomil, že to vlastně neuvidíte. Asi mi naše paholika dál. Čuchněte, a jo, vlastně vy to nemůžete cítit. Tamhle, tak mě to dovezl mechanik a já jsem si myslel, že jsem zastavil nějaký NPCčko a ono je to vlastně moje auto. Jo. A tak už od pohledu můžeme si všimnout, že krásný auto, je to opravdu perfektně. To je plavek, kámo, po té silnici, to je strašný. Hej, ale, počkej, náhodou. Ochu, kámo, to je rychlejší než polovina aut GTAčku. Wow! Wow. Odepěta. Nevadí. S bouračkama se musí počítat. Při cestě dolů. Trošku jsem to přimáčkal, to taky vůbec nevadí. Trošku to klouže. A to zatáčí strašně divně. To prostě plave, to je jako loď. A je to předokolko, takže to nebude úplně moje nejoblíbenější auto. Nemám rád předokolky. Asi nikdo nemá rád ve hrách předokolky. A takhle se tady nabusteme. Takhle se stavíme o semafor a rozjedeme se pořádně. A tady krásně se zase skočíme, jako vždycky. Krása. Tak, a může mít tunit. Takže já si myslím, že po té cestě už jsme to vytunili krásně. Takhle by to mohlo i zůstat, to bylo na stavu. Ale tak, aby se neřeklo, tak tam nějaký ten tuning hodíme. Opravíme to. I když tak, aby se mi to líbilo víc. Mně se to vůbec nelíbí, to auto. A je to vůbec auto, co to vlastně je? Já, mě to třeba vůbec nic neříká. Vlastně je to japonský auto, který mě vůbec nic neříká. Ochu, počkej, jdeme z toho auto na rally. Ká, teďka jsem se skvělý nápad. Jdeme z toho auto na rally. Takhle. Takhle. Možná bude nějaký. Oh, nějaká pořádná liverka. Jasný. Co to? Ok, jak to tam dává. Tohle, motor, máme červený, aha, to je stok, to je jedno, tak tam necháme ten stok. No jasný, kámo, to totiž hnedka chceš, že jo, chceš udělat auto na rally, tak první, jak se tě napadne, tak jsou výfuky, to ty tam prostě potřebuješ dát, nebo srdíčko taky, nebo hvězdičku, nebo Harry Potter, toto je páčidlo. Toto je klasický výfuk jak od kamionu. Taky výfuk od kamionu. Ej, bude tady něco normálního. No jasný, to je obrovský. Ej, počkej, ty tam fakt chci, ale. Ty tam chci. Mě se to líbí. Tu ne. Kde je ten obrovský výfuk? Jo. To je ono. Tak. Takhle. Co to sakra je? Jo, super. Prosklený to úplně nechci. Toto je pěkný. Toto je taky pěkný. Počkej, hodíme tam tohle. Vypadalo dobře. Jasný, na max. Taky. Roll cage, na max. Sedačky, možný. No, kámo, si tam nechám tady ty základní. Neskvělý, jaký starý, kámo. Dinka, ten volant je taky krásný, ten tam prostě musím nechat. To nemůžu změnit. Ne, nebudu tam dávat ty jiný světla. A počkej, teďka se rozhodne. Jestli to bude na rally, nebo nebude.
Já se tím to nevypadá, že by to bylo auto na rally. Ale jo, to půjde, kámo, z toho bude rally auto. Z toho bude rally auto jak Mafi Play. Takhle je to jenom půl, oh, to je pěkný. A to už by nebylo na rally. Ale Dinga Racing, prostě závodní, kámo, auto, prostě rally, kámo. Nevím, kdo by si třeba o tomto autě nemyslel, že je to jako rally. To je jasný, kámo, rally, prostě se na to jenom podíváš a kámo, toto je rally auto. A už to prostě víš. A už přesně vím, jaký to dám barvy. Koukej na to. Oh, tak to je hustý. Tyhle. Verc. Verca, verca, přesně tak. Potom přebarvit. Yes, kámo. Dívej. Je to nějakou nejvíc podobnou barvu, třeba tuhle. Krásný. Tak se tady tohle, to se mi nelíbí, dáme to. Dáme to do bílý, když se vám to nelíbí, dejte to do bílý. Střecha. To. Jasný. Sunstrip, to chci. Carbon. Splitter. Kamu ješ, tak to si vyberu, pojď. Tenhle chci. Spoiler. Ne, nic, radši nic. Šíš. Kámo. Chci tam... Tenhle. Jo. Jsi... Ne. Nejsem žádný Mafi Play. Tak. Tuner, kámo, dáme, pojď. Něco pořádného, ne, ne, počkej, to je otřesný. Potřebuji nějaký dobrý kola. Prostě na rally, ale fakt jako dobrý. Tak to je. Co tam dát za kola? Ne, to ještě horší, počkej, maso, to taky ne. To bych chtěl ty tuner, ale prostě jaký? Tady nebude nic pořádného. Máme tam tyhle. Vypadá jako slajda, tak to tam dám. Tak, závodní pneumatiky, jasný, nesmí chybět. Nebo počkej, ještě bychom tam mohli dát street a nějaký ty... Ne, už tam necháme tyhle. Tyhle se mi nelíbí, tak proto je tam dám. Nebudeme se zatmovat okýnka a máme hotovo. Ukaž tu krásku. Ty kokos, to je vončo. Kámo, Hrabe to půl hodiny. Hej, podívej na to. Hej, oši, s tímhletím. Tady s tímhletím vyhrou rally event, kámo. Podívejte na to. Už jsem ten rozjezd úplně k ničemu. Ale nevadí. Tak. Teď. Teďka mě vlastně došlo, že jsem to chtěl vytunit úplně jinak. Počkej, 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 počkej. Já se tam ještě vrátím. Já to vlastně nechci do červený, já jsem vlastně přemýšlel. Ne, teďka něco upřímně řeknu. Já jsem před videem přemýšlel, jak se to už vytuním. A nenapadlo mě, že to z toho udělám. Jako, no to vypadá celkem pěkně. Já jsem to chtěl trošku vytunit jinak, no. Ale musíme změnit livery. Aby se mi to... O, aby se mi to hodilo k tomu. K té masce, kterou přidali. Krása. Já si myslím, že je to nádherný. Tak. Co na to říkáte? Není to zas tak dobrý, ale bude se mi to hodit k masce. Kámo, uděláme event jenom tady s tímhle. To bude skvělý event. Hej, víte co? Uděláme to. Bude event jenom tady s tímhletím autem, jo? Bude to rally. Chci vědět, jak to bude vypadat, kámo. A bude to na periku. Bude to na periku. Jo, a jako vždycky, tak se podíváme, co je tady.
Počkej, to ten torno, to má pěkné livery. A k Simeonovi sám se mi nechce, můžu vám říct, že jsou to srajdy. Tak. Teďka bych se chtěl kouknout na tu masku. Se pro mě podívám, jestli už nemám jako u sebe. Jestli už nemám jako prostě koupenou, víš co? Počkej. Mami, super, dobrý. Tak jo. Tak už si ji nemusím kupovat. To jsem ji už dostal. Chceš k tomu vytvořit outfit. Jako prostě tady k tomu autu, jako chápeš. K autu a k masce. Krásně se to k sobě všechno hodí. Možná jsem to trošku... Trošku jsem to ťuknul. Za to já nemůžu. Za to může Mefi. Tak. Pence, tak kalhoty zrovna nechci, počkej. Já chci vršek. Jo. Vím, že přidávali nějaký nový ty. Nechci šaty. Nechci tohle. Nechci. Ne, mě se to nechce hledat. Prostě nevím, čem to bude. Bude to nějaký svety nebo něco takového, počkej. Jo, to je tohle, to je kravina. Ne, tak to už vůbec. Počkej, no, to je tady to mohlo. Ne, tak tady to nebude. Tak svět to taky nebude, no. Taky ne. A víte co, kašlem na to. Asi udělám úplně něco jiného. Jo, uděláme si krásný závodní outfit tak tady tomu tomu autu. To budete koukat, jo. Koukejme si junk. Krása. Tomhle postava je hrozně plešatá, kámo. S tou maskou. Kalhoty. Dáme si. Design, no, tak to je hrozný. Tak to je příšerný. No pane bože. Tohle to sakra. Kámo, můžu tady být normální oranžový nějaký prostě. Oranžový. Oranžový. Normální kalhoty. Ne, to nemůžu. To nemůžu udělat. Ne, to nemůžu udělat. To by bylo moc. Teďka tam dám černou, kámo, pojď, černá, černá, černá. Teď mám modrá, to nechci. Chci černou, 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 černou. Ne, tak to tady asi nebude, už se mi to nechce hledat dál. Nechci rifle. Počkej, víš co, tak já jdu semka do toho. Ne, to ne, počkej, nemůžu. Kámo, to je hrozný, tady není nic, co by si to... Hrozný, kámo. Něco prostě jako do auta, nebo jako, chápeš, prostě na závodění, něco prostě bezpečného. A to mi zrovna moc bezpečně nepřijde. A tady jsou já jsem slepej, kámo. Není to sice nic extra, ale to se dá dělat. No super, já jsem si totiž vybral kalhoty, abych si potom vzal boty, že jo? Který ty kalhoty, ke kterým ty kalhoty vejít nemůžou, kámo. Kvůli tomu jsem si celou dobu vybíral, kámo, kalhoty teďka. Chci oranžovou. Dejte mi oranžovou botu. Kámo. Sladěný to mám. Je to hrozný. Dáme to místo FBI. Tak a dáme tam... Jak to pojmenujeme? Mephi Play. Tak, krása. On se na to video stejně nebude dívat. Takže tady můžu říct úplně cokoliv chci. Jo. Tak. Jdem to vyzkoušet. Jo, potom ještě tady přidali nějaký to, nějaký parašutování, ale to mě třeba vůbec nezajímá. Ale víš co, kámo, můžeme to vyzkoušet klidně. Vyzkoušet, prostě se aspoň sem pojedeme podívat. Prostě, totiž byla vždycky strašně oblíbená minihra, že prostě skákání padákem.
Vždycky to bylo strašně oblíbený. Oni to museli přidat jako ještě nějakou vylepšenou verzi. Vždycky to všechny strašně bavilo třeba. Hlavně já jsem to hrál každý den. Ještě mi řekni, že je to nahoře. Tak tam nejdu. Tam se mi nechce. Jeden to auto vyzkoušet někam do offroadu. Do terénu. Jak to drží na písku. Nic, ale já sám ozvu to, ať tady nemusím na to cestu, já sám ozvu, až budu na nějaké misi, do toho testujem. Byli to s tím testováním, který můžu začít tady, to je úplně jedno. Dobře, krásný start. Není to úplně nejlepší, potom mi s tím máš zabrzdit. Jdeš hodně rychle. A někoho není to nic hroznýho. Nebo je to strašný, ale. Kámo. Brio 300 versus tady tohleto. To by mě celkem zajímalo. Kámo, to auto jede. To auto se toho vůbec nebojí. Taky vůbec nezatáčí. To je druhá věc. Ale kámo, to je ono. First person. Je hrozný. Se někdo chtěl každou chvilku umřít. Ale jo, je to dobrý, jede to dobře. Dobrý, dobrý, špatný, špatný, hodně špatný, ale jo, dobrý. Tak, dobrý. Kao, to auto si to dává jak nic, podívejte na to. Krása. A je to v pytli. Jo. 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 Oni zade, já se sama loučím. A to auto se taky samo loučí. Mějte se hezky. Jeste hodně buchty s tvarohem. Dejte like, dejte odběr. A čau.